Vítejte v Senátu parlamentu České republiky. Senát neboli horní komora parlamentu, to je velmi důležitá instituce. Představuje jeden z hlavních pilířů demokracie v naší zemi. Každé jeho rozhodnutí ovlivňuje běžný život milionů obyvatel Česka. Senát je zároveň živé uskupení složené z konkrétních lidí, senátorů, kteří procházejí volbami, jednají na schůzích a setkávají se v různých výborech a klubech. Senát to jsou navíc i tři paláce, které spolu vytvářejí historické centrum hlavního města. Senát je zkrátka nedílnou součástí historie i současnosti České republiky. Moc je v demokratických státech rozdělena na moc soudní, kterou představují nezávislé soudy, výkonnou, kterou drží vláda a prezident, a zákonodárnou. Zákonodárná moc byla v České republice svěřena do rukou parlamentu. Ten má dvě komory, poslaneckou sněmovnu neboli dolní komoru a senát neboli horní komoru. A jak vlastně probíhá proces schvalování zákonů? Pravomoc předkládat návrhy zákonů má v České republice poslanec, skupina poslanců, senát jako celek, vláda a krajská zastupitelstva. Návrh zákona musí nejdřív projednat poslanecká sněmovna. Pokud je návrh zákona většinou poslanců schválen, putuje dál, právě do senátu. Tady návrh napřed zkoumají odborné výbory a pak se k němu na schůzi celého senátu mohou všichni senátoři vyjádřit a případně navrhnout změny. Potom se o návrhu hlasuje. Nezíská-li návrh zákona souhlas většiny, hlasuje se potom o jednotlivých návrzích změn. Poslední možností je, že senát návrh rovnou odmítne. Pokud návrh zákona v senátu neprojde nebo projde s pozměňovacími návrhy, vrací se předloha zpět do poslanecké sněmovny. Poslanci mohou návrhy senátorů přijmout nebo je můžou přehlasovat. Pokud senát předlohu zákona schválí, dostane ji na stůl k podpisu prezident. Bezpodmínečný souhlas senátu i poslanecké sněmovny parlamentu České republiky si žádají zákony ústavní a rovněž také volební. V takovém případě se musí horní a dolní komora shodnout na znění zákona. Poslanecká sněmovna totiž nemůže senát přehlasovat. Proces přijímání nových zákonů se zdá zbytečně složitý a komplikovaný. Nešlo by to jednodušeji? Otázka je, co považujete za kvalitu. Jestli kvalitou je jenom rychlost, anebo i to, že neděláte chyby. Zkušenost velí, že kvalita nespočívá jenom v rychlosti, ale právě v tom, že neděláte chyby, proto dvoukomorové parlamenty slouží ke korekci, k zajištění jiného pohledu. Dva dělají něco jiného s odstupem času, chyb je méně. Kromě toho funguje i princip hledání širší shody. Je-li ten zákon opřený o širší shodu, je stabilnější. Navrhováním a schvalováním zákonů ale pravomoci senátu zdaleka nekončí. Senátoři reprezentují Českou republiku v zahraničí a přijímají zahraniční delegace. Předseda senátu parlamentu České republiky vyhlašuje termín prezidentských voleb a do jeho rukou potom nově zvolený prezident skládá prezidentský slib. Senát také schvaluje členy ústavního soudu, předkládá prezidentovi návrhy na udělení či propůjčení státních vyznamenání, dává souhlas k nasazení českých vojáků do zahraničí a také schvaluje případné vyhlášení války jinému státu. A jak to bylo se senátem v průběhu českých dějin? Příslušníci českých šlechtických rodů byli dědičně jmenováni do horní komory parlamentu už za Rakouska-Uherska. Tehdy se jednalo o panskou sněmovnu Rakousko-Uherské říšské rady. A co by významná osobnost, která se zasloužila o společnost, zde zasedal například i František Palacký. Po vzniku Československé republiky byla v roce 1920 přijata ústava, v níž stálo, že stejně jako ve Spojených státech nebo ve Francii, bude i v Československu dvoukomorový parlament. Senát už tehdy měl sloužit právě jako pojistka demokracie. Po druhé světové válce nebyl senát obnoven. Horní komora federálního shromáždění existovala od roku 69 a nazývala se Sněmovna národů. Samostatná Česká republika vznikla 1. ledna roku 1993 a v ústavě byl senát zakotven už od počátku. První volby se však konaly až v roce 1996. V roce 1992 byl tábor zastánců dvoukomorového parlamentu poměrně těsný ve srovnání s odpůrci a ti odpůrci to zkrátka úplně nevzdali. Takže i ve chvíli, kdy se senát objevil v ústavě, pořád viselo téma jeho existence ve vzduchu a z toho plynula řada pokusů, proč ho z ústavy vytěsnit. Otázka, jestli senát ano nebo ne, je otázka, jestli mít rozdělenou moc, anebo ji mít koncentrovánu na jednom místě.
Senát sídlí v centru Prahy ve třech historických palácích – Valštejnském, Kolovratském a Malém Fürstenberském paláci. Valštejnský palác nechal postavit na začátku 17. století jeden z nejmocnějších šlechticů té doby – Albrecht Václav Eusebius z Valštejna. Stavbu nechal vyprojektovat italského architekta a doufal, že se mu podaří zastínit velkolepostí i samotný Pražský hrad – sídlo českých králů. Každý, kdo se na stavbě podílel, patřil ve své době k absolutní špičce v oboru. Pojďme se přesvědčit, že všichni odvedli skvělou práci. Úctyhodné jsou už rozměry paláce, který na délku měří 340 metrů a v nejširším místě má pak velkolepých 172 metrů. Celá budova je zdobena nesčetnými štuky, freskami a plastikami. A v některých z nich je stále možné objevit tvář Albrechta z Valštejna. V rytířském sále je například spodobněn co by bůh Mars na válečné voze. Největší sál Valštejnského paláce je hlavní sál, také rytířský nebo trabantský. Sloužil k reprezentaci, měl návštěvníka ohromit svojí velikostí, svojí nebývalou výzdobou, která byla velmi moderní a velmi působivá. Z hlavního sálu se vstupovalo do třech menších salonků. První byl rytířská síň, také zvaný kožený salonek. Druhým salonkem byla antekamera, neboli předpokoj. Z něhož se vstupovalo do audienční síně malé kruhové místnosti, kde Valštejn přijímal své soukromé návštěvy. Kancelář Senátu získala za citlivou rekonstrukci Valštejnského paláce, dokončenou v roce 2000, prestižní ocenění Europa Nostra. Rekonstrukce trvala 4 roky a podařilo se během ní odstranit mnoho stavebních a statických poruch a také napravit některé nevhodné stavební zásahy z minulých let. Kolovratský palác postavil na konci 18. století rovněž italský architekt. V 19. století palác vystřídal několik majitelů, z nichž každý do jeho podoby zasáhl po svém. Československá republika v roce 1920 odkoupila palác jako sídlo ministerské rady. Do roku 1923 byly provedeny vnitřní úpravy, upraveno nádvoří a vytvořen nový vjezd do paláce. V letech 1938 až 1939 se v paláci odehrála pohnutá jednání související s Mnichovem, s koncem první a druhé republiky a vznikem protektorátu. Po roce 1945 se palác postupně stal sídlem několika ministerstev. Od roku 2003 do roku 2006 prošel palác rekonstrukcí pro potřeby Senátu, stejně jako sousední Malý Fürstenberský palác. Kdo by se chtěl denně procházet překrásnými prostory senátních paláců, a to i v místech, která nejsou přístupná veřejnosti, má možnost. Stačí jediné, stát se jedním z 81 senátorů. A jak na to? Volby do Senátu se konají každé 2 roky, a to pokaždé v 27 volebních obvodech. Je to proto, že se pokaždé obmění 1/3 senátorů. Termín voleb vyhlašuje prezident a vždy se jedná o podzimní měsíce v sudých letech. Volit svého zástupce do Senátu může každý občan České republiky, který nejpozději v den konání voleb dosáhl 18 let a nebyl zbaven způsobilosti k právním úkonům. Pokud se někdo chce stát senátorem, musí mu být nejméně 40 let a musí být občanem České republiky. Pro každého kandidáta jsou vydány hlasovací lístky. Voliči dávají hlas přímo jednotlivému kandidátovi, a to tak, že do obálky vloží hlasovací lístek s jeho jménem a vhodí do volební urny. Pokud jeden kandidát získá už v prvním kole voleb nadpoloviční počet hlasů, stává se vítězem a novým senátorem. Pokud mají všichni kandidáti pod 50% hlasů, koná se druhé kolo voleb. Do toho postupují 2 kandidáti s nejvyšším počtem hlasů a rozhoduje se mezi nimi. S většinovým volebním systémem byla spojena řada očekávání. Kandidáti, senátoři budou méně spojeni s politickými stranami, budou to lidé moudří, to bylo očekávání Václava Havla, anebo budou více spjati s regiony. Otázka je, jak se ta očekávání během let potvrdila či nepotvrdila, to je do značné věci hodnocení jednotlivých voličů. Každopádně je zřejmé, že Senát se stal platformou řady výrazných lokálních nebo regionálních politiků. Nakolik jsou moudří, to je věc, která se vzpírá hodnocení z pohledu ústavního práva. Zkrátka ten většinový systém je otevřená dispozice a hodně záleží na voličích, jak s tou dispozicí naloží. Koho sem pošlou, záleží ve větší míře na nich, než na politických stranách, které mají pod kontrolou Poslaneckou sněmovnu.
Na začátku každého funkčního období, což jsou vždy 2 roky mezi volbami, si senátoři volí předsedu a místopředsedy. Předseda zastupuje senát navenek. Mezi jeho pravomoci patří mimo jiné zahajování schůzí senátu nebo podepisování usnesení. V senátu také fungují různé komise a výbory. V rámci nich se senátoři scházejí a řeší témata a problémy z oblastí, kterými se senát běžně zabývá. Existuje tak například výbor pro hospodářství, zemědělství a dopravu, ústavně-právní výbor nebo evropský výbor. Senátoři se sdružují v senátorských klubech podle politických stran nebo hnutí, za které byli zvoleni. Senátorský klub si mohou zřídit i senátoři, kteří kandidovali jako nezávislí. Musí mít ovšem na paměti, že ke zřízení klubu je potřeba alespoň 5 senátorů. Mohlo by se zdát, že Senát je uzavřená a tajemná instituce, kde se neustále jedná, rozhoduje a hlasuje. Horní komora parlamentu se ale naopak snaží být skutečně otevřená pro veřejnost, kterou zastupuje. Schůze Senátu jsou veřejné, s výjimkou těch, na kterých se například probírají otázky spojené s bezpečností státu. Schůze je tedy možné navštívit a sledovat, a to buď z galerie v jednacím sále, nebo online pomocí přenosů na internetu. Stejně tak je možné ve většině případů navštívit i schůze výborů. Senát je rovněž prostorem pro diskuzi o významných společenských či regionálních problémech, kterých se účastní zástupci odborné veřejnosti nebo občanské společnosti. Veřejná slyšení, odborné konference či semináře na půdě Senátu pomáhají k nalezení řešení či objasnění problémů spojených s tvorbou zákonů. Ve Valštejnském paláci se nachází informační centrum, kde pracovníci kanceláře Senátu podávají návštěvníkům informace o jeho činnosti, kompetencích, složení nebo o projednávaných návrzích zákonů. Valštejnský palác se Senát snaží veřejnosti maximálně zpřístupnit. Jeho historické prostory si tak návštěvníci mohou zdarma prohlédnout o víkendech. Při dnech otevřených dveří pak mohou i do vybraných jednacích a pracovních prostor. V rámci Dne dětí nebo Hradozámecké noci se v paláci konají také speciální kostýmované prohlídky. Pro organizované skupiny je možné domluvit prohlídku paláce s průvodcem. V dlouho nepřístupných klenutých sklepeních Valštejnského paláce, v části, kde původně stával středověký dům, se nalézá Trčkovská galerie. Zde je k vidění stálá expozice protokolárních darů, které senátoři obdrželi na návštěvách v cizině. Zajímavé výstavy pod záštitou jednotlivých senátorů se pak konají po celý rok ve výstavní síni. Od dubna do října je také pro veřejnost otevřená Valštejnská zahrada, které mohou co do velikosti a úpravnosti konkurovat snad jen zahrady Pražského hradu. Návštěvníky většinou upoutá kromě sochařské výzdoby množství okrasných rostlin a zde chovaných pávů a vírů také sala teréna. Jde o otevřenou stavbu s bohatou výzdobou, mnoha freskami nebo umělou jeskyní s krápníky. V sále teréně se v létě odehrává řada kulturních akcí, na něž je přístup zdarma. Jde zejména o koncerty v rámci kulturního léta ve Valštejnské zahradě, ale i další hudební a kulturní festivaly. Děkujeme, že jste navštívili Senát parlamentu České republiky. Doufáme, že jste se dozvěděli vše, co jste si přáli vědět, a možná i několik zajímavostí navíc. Těšíme se, že k nám přijdete znovu, třeba na plenární schůzi Horní komory. Senát parlamentu České republiky je tu pro vás.